you know, it was a physical game. We knew that they would want to bounce back after what happened with them last week. We knew they were going to be hungry. You know, we turned the ball over one too many times, and you know, that's just not a recipe for success. But we have a great team. Our defense plays their butts off, and so does our offense. We had some guys have to step up into new roles and make plays, which they did. So there's glimpses of what we can be, and we have, you know, a lot of time before the postseason hits to turn those glimpses into the actual team that we are. A lot of respect goes out to Ostrava. They're well coached, and you know, we're looking to bounce back after something like this, you know, keep improving. Spokojenost. Bratislava je kvalitní tým. Mělo to být vyrovnané. My jsme měli štěstí, měli jsme domácí prostředí, to hodně pomohlo. Měli jsme i, dá se říct, skoro plný kádr, ne jak vnitře, kde jsme opravdu počítali zraněné a nemocné. Ale dneska už jsme měli plnější kádr, širší kádr, a tím pádem jsme mohli se opřít o ty naše všechny hráče a dovedli jsme to k vítězství, což mě těší, a těší mě, že to vítězství bylo celkem přesvědčivé. Obrana nám pomohla, v prvním poločase nám dala dvě dobré pozice na hřišti. Útok šlapal, Amos hrál dneska výborně, zůstal celý zápas na hřišti. Myslím si, že celý tým pracoval a čekali jsme na tu příležitost. Bratislava hrála dobře, jak v obraně, tak v útoku, ale my jsme, jakmile jsme dostali tu příležitost a objevila se, tak jsme ji využili. A to si myslím, že bylo to zásadní.